Takže procesor. Právě jsem ho vybral. A jak je patrné, tak je totál lehký, takže to bude bez chladiče. Bez chladiče. Jenom takhle zabalené a jenom takhle zalepené, jakože. Takhle, jednou stranou zalepená krabice, nebo co to je, nevím. Nikdy není potrhané, to je super. Ale jenom tady jednostranně zalepené, jako nic. Takže já to tak sundám jednou rukou. Tak. A jedné straně jen tak zalepené. Jsem zvědavý, co poslal, protože procesor. OK, procesor nebo jen prázdná krabice to je. 9, tady je procesor. A jinak je narušený obal, jak vidím. Ano. Je narušený. No tady je narušený, vole. Už to bylo otevřené. Takže tady je to narušené. Tady to není narušené, ano, aby to zákazník neviděl, ale spodek je narušený. Jak je vidět, takže spodek byl otevřený. To znamená, že se může jednat o použitý procesor. O použitý second-hand procesor. Tak, prosím. Procesor 9550X. Pastu tam nevidím, to je pravda. Ale stejně, krabice byla narušena ze spodu. A to není fér.